Mikuláš sice chodí 5. prosince, my jsme se ale přesvědčili, že ho můžete potkat i dřív. Nám se to podařilo hned na dvou místech. Nejdřív v mateřské školce letců. Sem se přišel Mikuláš přesvědčit, jestli jsou děti hodné. Samozřejmě nechyběli ani anděl s čertem. Ten byl ale většinu času poslušný a žádné dítě si do pekla neodnesl. Hádejte proč, Mikulášova kniha hříchů totiž prozradila, že děti jsou tu hodné. Děti z mateřské školky letců dnes byly naprosto fantastické, protože zlobí čím dál tím méně a moc mě překvapili. Měli krásné vystoupení a moc jsem si to užil. Takže za všechny Mikuláše říkám, že mateřská školka letců je výborná a děti tady moc nezlobí. Jiný Mikuláš se ale ukázal také večer v Lidovém domě na akci, kterou za podpory městské části pořádalo kulturní a rodinné centrum Cobidub. Ale to předbíháme. Nejdřív tu vystoupili děti z muzikálové přípravky Dětská studia. Zkoušíme vlastně věci pro velký muzikál, to je muzikál A a B, kterou Dětská studia má, který bude mít 18. prosince v divadle Mana ve Vršovickém divadle, bude mít besídku a pak máme velkou premiéru každý rok, teď budeme mít, bude to velký muzikál a tyhle ty děti taky ve z Gbel a taky z ostatních částí Prahy tam přijdou a ukážou věci i do toho velkého muzikálu, který vlastně zkoušíme. Mikuláš s družinou na sebe nenechali dlouho čekat, ani tady ale dlouhé prověřování v knize hříchů neodhalilo žádné velké zlobení a tak i čerti byli k dětem milí a nikoho si neodnesli. Mikuláš to musel vědět dopředu, protože si sebou přinesl celé 3 plné koše různých dárků, které dětem rozdal. Úplně nakonec mikulášské zábavy bylo pro děti připravené ještě maňáskové divadlo, jak jinak než o Vánocích, které se kvapem blíží.